Fakulta informatiky a statistiky uvádí Experiment lásky. Tohle je Filip a tohle je Ingrid. Blázně do informatiky a datové analýzy, ale jinak fajn lidi, kteří se spolu chystají na rande. Filip se libuje v datové analýze a rád dává do souvislosti zdánlivě nesouvisející věci. Takže když viděl údaje o Ingrid na jejím profilu, mohl si ověřit s pomocí metody Know Your Date, jak rád označuje svoje kontingenční tabulky, že tahle milovnice filmů nemůže pohrdnout pozvánkou do kina na odpolední promítání. Ingrid má z návrhu radost a jako organizovaná duše hned začne kino vybírat. Svůj výběr optimalizuje podle ceny a vzdálenosti od svého bytu. Nakonec ještě rezervuje lístky online tak, aby v okolí 3 metrů nikdo jiný neseděl. Filip se bojí konkurence. Je tu totiž jeden týpek, který o Ingrid usiluje taky. Ten ale nemá páru, co je kyberbezpečnost a veřejně sdílí všechno o sobě. Člověk, který si nedokáže ochránit vlastní soukromí, pro Ingrid nemůže být ten pravý. Mezitím Ingrid doma trochu šílí a hledá, co na sebe. Naštěstí používá umělou inteligenci Ellie, která má všechno její oblečení v databázi a dokáže jí vybrat outfit podle počasí, místa i příležitosti. Filip to nechce zvorat a tak si otevře svůj osobní backlist, kde má všechny průsery s holkama a vytvoří si predikci top 3 failů, který by se mohly na rande stát. Raději si proto ještě jednou vyčistí zuby, zkontroluje dostatek hotovosti v peněžence a zakáže si mluvit o svojí mámě. Bingo! Tak tohle vyšlo. Ingrid vypadala skvěle s pomocí umělé inteligence. Filip se díky analýze a predikci failů nestrapnil ani nesmrděl. A mezi oběma prostě přeskočila jiskra. Takhle použili 5 oblastí informatiky Filip s Ingrid na dokonalý rande. A na co je použiješ ty? Objev svět IT a připrav se na budoucnost na Fakultě informatiky a statistiky.